tak žiču z lidi a dnes to bude druhý díl z Wingman CSGO. A už by ta kvalita videa měla být lepší, takže prostě tak, no. A ta kvalita zvuku bude furt stejná, takže aspoň ten obraz bude lepší, ale zvuk jsem ještě nějak neřešil a ani asi zatím neřešit nebudu. Takže doufám, že ta obrazovka je teda v pohodě. Doufám, že teďka vyhrajem a prostě vyhrajem. Doufám, že to nějak prostě zvládne. Můžu pak někdy udělat nějakou jinou sérii z CSka, třeba kůp mapy nebo něco takového. To budu natáčet s někým, nebudu to točit sám. Někdy si i pozvu na Wingmany hosta. Takže se můžete na co těšit. Ale zatím budeme točit sami. Ha, kolik máš hápek. Zřejmě teďka hrajeme warm-up, takže všechno, co se tady stalo, tak není v podstatě moc důležité. V podstatě se tu máš prostě jenom rozehrát a užít si to. A teďka už začíná ta pravá drama a musíme to pěkně vyhrát, tryhardit. Tak jo. Asi rusák, co? Do you speak English? Nemám mikrofon a nemluví anglicky. No to je pěkné, jsem se nic narodila, to rusáci. Každý meč samozřejmě. Ou, kámo, tak to bylo těsně. Tak to jakou mi zandal, hello? Jestli tohle klačnu, hoší. Oh my god, kámo! Chápeš? Tak, to jsem jinak dobře zahrál. Nice, kámo. Nevadí. Tady to vypadá, že je to čisté. Já vás nebudu mluvit, protože se soustředím. Já ti viděl. No ještě, aby se nezajímalo skin, ty vole. Tipek je celkem pozitivní. Ale nehraje úplně jak profík. Absolutně netuším, proč mi tam vlas. Minus 2 kápo. Odkud? Odkud?
the fuck? A už mi píše náš kamarád. What? Kámo, tak to ale... To si děláš srandu, ne? Ale viděli jste to... Kámo, to co bylo za týpka? On ještě trolil, nebo co? Kámo, tak to mě teďka hodně naštvalo. Potom, kámo. Ale... Nice, nice man, good job. Oh my god. Oh my god. You're fucking best. Nice, nice, nice. On me. He's mid, right side. Nice, man, you are fucking best. Come on. Chytli jsme dobrého teammatea. Ale to jakože bez srandy. Chytli jsme dobrého teammatea. Tak, je v pohodě. Oh shit. Rip týpek, ty vole. Takový one tough. Já mám všichni, že brají o mé skinny lol. Za 10. Co to moje? Na náš týpek dávat dobré on to, aby ještě kámo. Konečně nějaký hráč, u kterého vidím, že ten týpek fakt umí jako. Jinak potkávám teammatey, kteří to kupujou a ani neví, že se s ním má on to bovat, jo.
Kámo, já nevím proč, ale já jsem furt zmatený z toho, jak píše do chatu ten PogChamp. Tím pádem já prostě si myslím, že on dal ten one tap. A potom se chovám. On má prostě AVPčko, já nechci. Thank you. Tohle je napínavá hra, kapo. Napínavá hra. Měl jsem štěstí teďka. On furt žebral o skiny, kamo, to vidím poprvé, že by takhle fakt někdo hodně žebral o skiny. Nice man, good job. Oh, proč kupoval Vipo? Dobře, no. Tohle je tak v ripu, kámo. Pojď to vyhrát, kámo. Jak jsem ho nemohl hitnout? Neumí anglicky. Nice! Dobrá hra, hodně dobrá hra. Dostal jsem trochu potáhno, byla to hodně napínavá hra. Nechápu, jak to může být tenhle rank, A jsem velký noob, nebo já nevím. Ale dobrá hra. Já už si s tebou dneska asi nezahraju kamaráde, já si zahraju s mým. Napíšu mu. Thanks for game. Počkejte, kamon, to napíšu tady. No, asi už si k němu ani nepřipojím. No, pro dnešní díl by to bylo asi vše, pokud se vám líbilo, tak určitě nezapomeňte na like, můžete sdílet a můžete napsat komentář, co byste dále chtěli. A zatím čus.